to je kratší. Tady ta, že? Toto musím mít, když si někam koupím kalhoty, tak musím mít tady toto centimetr delší. Narovno se právě to úplně srovnané, nejméně výše krystal. Si kousek. Ježíš, úplné srovnání nohou. Úplné srovnání, nohou jako kousek. Tak postavte se trošku, udělejte takhle a pak si stavíme smlouvat. Jsou stejné. Stejné. Vidíte to? Jo. No, Vidíš to, natočíš to? jsou stejné. Úplně. Máte, vidíte, úplně tabulka na báva si to poposuňte dozadu a máte úplně rovné. Díky Ježíši, Ježíši právě tady. Vidíte to ale, rozdíl? Vy máte tak stejné? To ještě, to až budu jako chodit, to ještě musím vysit. Ale ono to šlo vidět, ten rozdíl. Byl to vidět. No mám to, protože to, když si koupím kalhoty, tak vždycky musí čvarle držet. Tady to ty musí být o centimetr delší. Tak teď, když to máte v pořádku, můžeme poděkovat Ježíši. No to je. Takže moc rád děkuju. Mě vás těšilo a těšíme se, že přijdete.